Stefan, nehrám, to je kravina. Darujhovno.cz Doručení zásilky zdarma. I hned po odeslání objednávky slona nakrmíme a společně čekáme. Jakmile přijde ten správný čas, zásilku zabalíme a i hned expedujeme. Bohužel nejsme schopni ovlivnit postupy našeho slona, proto nemůžeme garantovat dodací lhůtu. To je ale zpravidla do 3 dnů po odeslání objednávky. Ja si môžem slon africký, ty vole. Já jsem si koupil sirotka. Darujhovno.cz Posíláme i na Slovensko dokonce. Tak to je pěkný copyright, vole, reklamy na mlhu. To otvorí taký smrad, ty vole. Máte někdo World of Tanks? Už to je ta největší sračka, co jsem kdy viděl, vole. Kdo to má? Janza. Vyklaďte to. Kdo to má? Puste mi na něj, vole. Puste mi na něj. Po obdržení peněz na náš účet hovno s Pušte láskou zabalíme. V darčekovom balení, vole. Podívejte se na popis služby. V darčekovom balení ešte. To mě, vole, bo skopnu. Máte narodeniny? Chcete sloně Drž mě, hovno? vole. Kire. No. Že máte narodeniny? Chcete sloně hovno? Teraz v darčekovom balíčku. Hej kluci, já už asi jdu. Jo, tak vypadni. Okay. Jo, čau. Jo, Čus, tak čus. čus kluci. Zase zajtra možno. Jo, čus. Čus, Dneska. holko. Certifikát hrdého vlastníka hovna. Hej, ale teď fakt doma to, jak se to má. Tanky. Daruj hovno, co Tvoje máma to hraje, vole. Já nebaví tanky, ani Warships, ani takové. Daruj hovno CZ. Tak sa to volá. Daruj hovno, děti do Janza, ty to Afriky. nemáš? Tvoje máma to má, vole. Ty vole, to je Počítáš trápne. někdo Škoda, zvu. že to nedá posílat do Afriky. Myslíš, že v Afrike majú počítať? Ne, ale darují jim hovno, ne? Opravdu hovna posíláte? Ano, pravá hovna opravdu odesíláme a to s úsměvem na tváři. No, nekecej, ty vole, fakt. Ale ťa prejde ten smiech, keď otvoríš a taký zápach vyletí, ty vole. Můžu to reklamovat? Prosím, reklamovat produkt moc smrdí. Kde ta hovna berete? Panebož. To je v FAQ? Jo. Někdo mi poslal hovno, co s tím? Co? Ty umíráš. Oh my god. Kde ta hovna berete? Utvý máme z prdele. Našeho dodávateľa zverejnovať nebudeme nič menej zvířata, ktoré po nás produkují. Když si objednám hovno, kdy přijde? Snažím se hovno posílat čerstva a nejlépe. A nejlépe ještě teplá. Proto určitě chápete, že nemůžeme celý týden chodit například se slonem. Když udělá hromádku. To děláme pouze jeden den v týdnu a ten samý den zásilku odešleme. Že můžu to reklamovat, ano, pokud si hovno objednáte a to Čo chcete prodávať dál? Budeme sa snažiť rozšíriť na sortiment o hovna ďalších zvířatek, jak domáci. Ty kokos. Ty vole. Predstav, že ti domov príde hovno. Tak děkuji, ty. Niekto mi poslal hovno, co s ním?
Gratulujeme, zvířecí trv je perfektním hnojivem. Tak toto využijte. Gratulujeme, vyhráte první cenu. Vyhráte smradlavé hovno od koně. Roste hovno. Ty vole. Ký, co si přejete? User disconnected Prosím, from jedno your hovno. channel. To kamená prodejna. Ne, vole, takový stánek ve Vietnamců. Čerstvý hovna, všechno máme. Že popis služby, jak to funguje. Objednáte si hovno a určitě ale... A do 2 týdnů vám přijde do schránky. Když si připlatíme, hodíme vám ho do okna. Po obdržení peněz na náš účet hovno s láskou zabalíme. Přibližný objem bobku. V prvezaci... Ježiš. Slaváci do plynu. Je 350 ml. Odměr žena hovna dáme do Zabalíme do dárkovou balícou papíru a přidáme mašličku. Super. Prosím vás, moje žena má narozeniny. Doporučíte mi nějaký dárek? Hovno moc hovno by mohlo stačit. Beru 2. Máte Mějte se, Team vole. Fortress? Počkej, pozerám Facebook. Nemám, vole, neplatím. Máte někdo Team Fortress, Fire nebo Ghosty? Mám, ale nehraju už. Aha. Aha, Hany. To bych chtěl nějakou dobrou hru, ty vole. Je to přesně 100 dní, kdy jsme poslali první hovno prvnímu šťastlivcovi. Za tu dobu se tento projekt opravdu ujal a my dělali to, co nás baví. Udělali jsme si srandu a nasmerovali tento projekt, dovoluji si tvrdit, správným směrem. Ne, hledáme někoho, kdo převezme tento biznis a posune ho ještě o kruček dál. No toho viete, ty vole, že by som niekde v slona priviazal o dom. Každý deň by som zbieral hromádky. Ale slyšeli už se to? O obdržení peněz na účet hovno s láskou zabalíme, No, to som vravel. přiblížíme. Jo? Ježiš, to byl starý, vole, nebreč tady furt. Trochu sme zapomněli včera vyhlásiť úterní súťaž. Hovno vyhrali úplne všichni. A to i ty, kteří se neúčastnili a dokonce o soutěži vůbec nevěděli. Bohužel nejsme schopni ovlivnit trávicí postup našeho slona, proto nemůžeme garantovat dodací lhůtu. Ta je ale zpravidla do 3 dnů od odeslání objednávky. Objednat. Aha, pozrite, Posíláme i na Slovensko. Pozrite, Vole, hej, co se kdy objednáš z eBay? Já písek, vole, z Maroka. pozrite, takto to funguje. Smiech za 3, 2, Ty 1. vole, fuj. Jaký kýbel? Je to legální? Si predstav, že ti takýto kýbel príde domov sraček, ty vole. To je A ne, vám se, když to přijde, vole, a... Fire, pozri si toto. Fuj, ty kokot, zatrus. To je hovno. Díváš to? Jo. Ty vole. Co idioti. Nikdy prostě nezbývá, než darovat hovno. To už si tam? Jo. A já? Je tež. Som zvedal, čo bude nakoniec, ty vole.
A už si otvára darček. Jo. Koukám, že aj vám to už došlo. Vejíme k světu k lepšímu. Daruj hovno. Daruj hovno rovná sa give a shit. Jakým hovnem by ste neradili niekoho obdarovali? To, ktoré více smrdí lidským hovnem. Je to jedno hovno ako hovno. Sloním Jo. hovnem, I leňo hovno chodím je hovnem. dárek. Leňo chodím hovnem. Hej, Hovnem, hovno ktoré je niekto dárek. sní a pak ho zase vykaká. Fuj do piči. Že hovnem, ktoré niekto sní a pak ho zase vykaká. Není hovno. Kočičí hovno, krávským hovnem, aligátorým hovnem, prezidentským hovnem, Zemanovým hovnem. konským hovnem, hovnem znutri je. Toto si pozri. Skrytá kamera, otvorení zasielky, oddaruj hovno. Pozrite, ale to je nejaké jídlo. Nějaké jídlo. Jasně. Nějaké jídlo. Voňavka. Ty vole. Ano, voňavka. Pravý opak. Viděli už jste Steve'a v GTA 4? To video? Ty vole.